Dej mi banán. To jsem našel krásný příběh pro svoji zásadu. Příběh chlapce, který zapomněl na svůj lidský původ a stal se zvířetem. A vychovali ho v opice. Mě jste poznali, že jo? Já jsem tady hlavní samec. Bez poznámek, ano. Já jsem největší, nejsilnější a nejpotentnější samec v celým pralese. Mně patří všechny opice v lese. Kdo řekl gratuluju, myslí si, že jsem hlukej. Bacha na moje pěsti. To jsou berany, když chci. A moje zuby. Skoro vlastní. Jsou smrtonosnou zbraní, ale pozor. Tady v lese už se mi objevuje konkurence. To je on. Více zvíře než člověk. Dámy a pánové, pružnost sama. Tarzan. Jsou z technických důvodů zavřený. Cítě, na co jsou nám tady ty tvoje vynálezy? My žádný toalety nepotřebujeme. My opice si ještě vystačíme s přírodou. Teda ty po mně jdeš, fotr. Ty po mně jdeš. Ty neuznáš žádný můj vynález. Nic, co jsem vymyslel, jo? A co ti mám tak asi uznat z těch tvých vynálezů, co? Že mám vzpomenout ten tvůj ústní sprejtchoř? Tam byl trochu mimo, no. Mimo z něj byla moje čtvrtá žena Amélie, která od té doby, co ho použila, získala u opic přezdívku Kanálie. Nebo co, tvůj vynález a kompresurní lůžko mraveniště? Půl hodina válení, dva banány. No? Hodina avokádo, sloní a hroší polovic, co? A nebo jak jsi vynalezl ten svůj multifunkční vibrační přístroj určený k potěšení pro ženy zvaný had? Pan Hrozný z toho má doživotní trauma. Asi deprese, no. To je teďka běžný. Ale já jsem na to vyzrál, já jsem si otevřel ordinaci, víš, pod názvem Psychina, Plzák, Uzel, Zvěřina. Budu tam léčit zvláštní speciální metodou. Kokos mezi kokosy. Prosím tě, nechej ten les aspoň chvilku vydechnout. Chlapče, chtěl bych si s tebou vážně promluvit. Tati, ale když jsme spolu vážně mluvili nedávno, to já už všechno vím. No. Mám v malíku všechny tři polohy. No jistě, první přes palici, pak na opici a potom chrupec na lavici. No. Já něco mnohem vážnějšího. Měl by ses oženit, chlapče. Co? Možná jsi si všiml, že vypadáš trochu jinak, než my ostatní. No tati, to si neměl, jo. To si neměl. Víš, na to jsem citlivý. Já se to nemůžu, že mám málo chlupů. Akorát tady ty dva bobříky. Já se to nemůžu, to je genetická vada. To není genetická vada. A co je to, tati? A já nejsem tvůj otec. A co teda jsi? Já jsem jiný živočišný druh než ty. No tě Bůh. Teď musíme najít někoho, kdo bude podobný tobě. Já jsem ti někoho našel. Právě přichází, je to Jana, můj vzácný host. Jane Švandová. Ale fotr vůbec nevypadá jako já. A nemluví opičí řečí.
A tyhle boule teda ty já mám někde úplně jinde. Ona je člověk, Tarzane. Dvounožec! Jako ty. Já jsem taky. Ano. Proto jsem si nemohl značkovat teritorium jako ty. No, vždycky jsem udělal úplně jinou značku. Já vím, Zinku. Proto jsem si vždycky nabil hubu, když jsem se chtěl pohoupat na ocase na větvi. Vy máte určité fyzické problémy, lidé, ale teď to bude něco jiného. Teď si založíš vlastní rod. Jo? A jak si to mám založit, když ji vůbec nerozumím? Já ti poradím. Pomůžu ti. Byl jsem kdysi v zoologické zahradě. Umím trochu základy lidské řeči. Já ti budu překládat, co jí chceš říct. Tak jí řekni, že bych jí to. Jo. Teda, že je to? Krásná. Mula me kuku kru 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 kru. Co to bylo? Asi pozdrav. Chceš říct ještě něco? Jasně. Řekni jí, že bych s ní chtěl to, že bych s ní chtěl jít na to, na procházku do pralesa. Voláme gergirpenger kukurukuť. Co říká? Já nevím, mě zvoní v uších. Chceš říct ještě něco? Jasně. Tak řekni, že jí ukážu to. Že jí ukážu ten západ sluníčka na kopečku. Kurebe, kurkele, kurebe, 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 kurebe. Hele, fotr, já nevím, proč tě furt zdraví. Asi je slušně vychovaná. Taky aspoň řekni, ať mi dá pusu, ne? Zkusí to říct sám. Klidně, no. Hudlajda hudlana. Hudlana. Teď to chytneš. Ty vole, co jsi to řek? No, ať mi dá pusu, ne? Ty umíš lidskou řeč, a jak jsi to řek? Hudlajda hudlana. Hudlajda hudlana. Máš špatnou výslovnost. Ty musíš hudlajda hudlana. Hudlajda hudlana. Hudlajda hudlana. Hudlajda hudlana. No vidíš, to je jednoduchý jak facka. Je to jednoduchý jak facka? Vlastně. Hudlajda hudlana. Hudlajda hudlana. Kokos mezi prackama. Takhle jsem dostal naposled přes držku od goriláka Igora, když jsem mu chodil za ženou. Hele, kruci, ano, a my jsme se domluvili, že budeš dávat divadelní facky, potom to tom já budu mít hubu řeklo jak tenisák. Já jsem tady chtěl udělat prostě, jak vypadá ta zásada v praxi, 23. A ta finta, že člověk si má pamatovat některé věci z minulosti, až se mu budou v budoucnosti hodit, a dostal jsem to tlamy. Já jsem to poslední hudlaja hudlana řekl dobře. No dobře. Takže no... tak měl jsem měla si mi dát pusu, ale. No řekl jsi to dobře, no, no a co? No. Tak proč jsi mi dala přes zubu, ale? Co, pak jsem padla na hlavu? Přece se nebudu líbat s opicí, ne? Hudlaja hudlana. Hudlaja hudlana. Ona se nechce líbat s opicí, čů za jedno. A pak jde volizovat vidru.